Tak a dost. Černochova 6. září podepsala, že zaštiťuje dny NATO, které se pořádají 16. a 17. září. Teď 16. 9. A já vás vyzývám, přijďte 16. 9. ve 14 hodin na Masarykové náměstí do Ostravy. Přijďte tam a jasně vyjádřete, že už toho máte plné zuby. Jak jste viděli, dny NATO dalo si krásnou profilovou fotku s ukrajinskou vlajkou. Ukrajina není v NATO, nemá na to nic společného s Ukrajinou a přesto si dali vlajku Ukrajiny. Dali jasný signál, že NATO, tedy Severoatlantická teroristická organizace, a jak je napsané na tomto obrázku, že bombardují pouze pro mír, tak právě pojďme jim vyjádřit dost. Vezme ty banery, pěkně na to ukažme. Stop a vykašleme se na ně. Dali nám jasný signál. Dali nám jasný signál takový, že NATO podporuje to, co se děje na Ukrajině, podporuje Zelenského. Černochová se zaštítila pod to, protože zaštítila dny NATO, podepsala to, najdete na to i na těch stránkách. To znamená, chce nás zavést do války, nebo ne? Pojďme se vyjádřit 16. září ve 14 hodin na Masarykové náměstí. Veme veškeré banery, cokoliv, ať ukážeme jasně, že jsme proti NATO, proti tomu, co se děje, a máme možnost zastavit výstavbu základny NATO v Mošnově. To v Mošnově, kde se pořádají ty dny NATO. Máme sepsané otázku do referenda, již je přes 1000 podpisů vyzbíraných, je potřeba vyzbírat 57297 podpisů a zastavíme základnu NATO v Mošnově. Proto vyzývám všechny občany Moravskoslezského kraje, přijďte na Masarykovo náměstí, přijďte podepsat vyhlášení krajského referenda, návrh na vyhlášení krajského referenda pro zastavení výstavby základny NATO. Pojďme jasně říct, že nesouhlasíme s tím, co NATO dělá. Dle mého názoru je to teroristická organizace, jenom že ne prostě ty státy do válek, je to americká akce a nic není proto, aby my jsme se účastnili tady těchto smyšlených, psychopatických myšlenek a táhli se někam do války. Proto 16.9. přijďte do Ostravy, přesdílejte toto video, pojďte jasně vyjádřit, vemte banery, že nesouhlasíte s NATOm, nesouhlasíte se základnou v Mošnově, nesouhlasíte s tím, aby se tohleto tam stavělo. Viděli jste na zasedání zastupitelstva krajského úřadu Moravskoslezského kraje, jak se Ivo Vondrák bije za základnu NATO, jak se ti zastupitelé bijou, aby to bylo v pořádku, odhlasovali, že schválí převod pozemku na armádu České republiky, ale máme šanci to ještě pořád zastavit. Máme šanci k tomu vyhlásit referendum a máme šanci zastavit to, co se děje. Dny NATO nám pouze ukazují, na kterou stranu se staví. Staví se čistě na stranu Ukrajiny a vůbec neřeší mírové dohody. Vůbec nechcou mír. A dobré číslo jedna, až tady postaví základnu v Mošnově, to je jejich takzvané logistické centrum, Moravskoslezský kraj. Proto pojďte všichni občané Moravskoslezského kraje vyjádřit na Masarykovo náměstí v Ostravě nesouhlas nejenom ze stavbou těchto budov, ale i nesouhlas s NATO jako všeobecně. Máme právo vystoupit podle článku 13, můžeme požádat o okamžité vystoupení, máme na to plné právo a můžeme odejít. Můžeme být neutrální, suverénní zemí. Nemusíme být vazalskou zemí. Nemusíme se podrobovat smlouvě DCA. I tohle všechno lze zastavit cestou krajských referend, vyvolání vůle lidu a postavit se na Všeobecnou deklaraci lidských práv a změnit to, co se děje teď. Všichni papalaši budou v Mošnově. Budou tam mezinárodní média, místní média. Pojďme jim jasně ukázat, že tu jsou i lidé proti. A nebojte se, těch 14 kilometrů nebo kolik to je na tu Masarykovo náměstí od Mošnova, si oni zajedou podívat, co ti lidi, jak se tváří a kolik těch lidí je nespokojených.
Takže přijďte naplnit Masarykovo náměstí v Ostravě, pojďte jasně říct těm lidem a vzkazat těm papalášům, že si nepřejeme to, aby, když jsme součástí NATO, aby dávali si vlajky Ukrajiny, které není součástí NATO, do svých obrázků. Jasně, že jsme proti tomu a jasně, že jsme proti celé této teroristické organizaci. Děkuju za přesdílení, pošlete to všude, těším se na vás v Ostravě, mějte se krásně a přemýšlejte.